nemel se, já mám až si vykloubenou ruku. Seno, ty jsi blázen! Já, nemel se! Potom jsme začali doprovázet Američany. Kája se skutečně odstěhoval a kromě Yes Sir do rádia se mnou nepromluvil skoro 3 měsíce. I dopis jsem mu napsal, aby mě odpustil. Ale ublížení na duši se hojí díl než na těle. Šťávo! Co děláš ty? Blázne! Nebuď smutnej, Seno. Kájo, jsi to ty? No jasně. Kde jsi? Za tebou. Celou dobu jsem za tebou. Please speak English. Sorry, not this time. Now it's personal.